utkání Vinohrady Chorou bude hodnotit autor hat-triku na hostující straně Petr Majer. Petře, co se změnilo po té první třetině ve vaší hře? Myslím si, že jsme si teprve ve druhé třetině uvědomili, že jsme na zápase. A tím, že to byl všední den a už bylo docela pozdě večer, tak to bylo dost faktorů, který tu první třetinu podle mě ovlivnilo, a v druhé třetině už jsme si řekli, jak chceme hrát, a to se nám podařilo. Ty sám si vstřelil 3 branky, jak svůj dnešní výkon hodnotíš, že se ti takhle podařilo skórovat a vlastně si přispěl velkou měrou k tomu obratu? A hlavně děkuju spoluhráčům, protože si myslím, že to nebylo až tak těžký zakončit, a myslím si, že to byla spolupráce celý pětky, a jsem moc rád, že mi to tam padlo. Díky za rozhovor a hodně štěstí do dalších zápasů. Vinohrady Chodov, které Chodov ovládl 8-5, bude hodnotit trenér hostů David Podrázký. Trenére, co jste si říkali po první třetině, kterou jste prohráli 1-4? No to úplně nevím, ale bylo to hlasitý, no, že před zápasem jsme si říkali, že to nesmíme podcenit, musíme zapomenout ten výsledek, co byl před 5 dny, a bohužel se to nestalo a byli jsme tam místy prostě trapný. Co se nejvíc změnilo v té vaší hře od druhé třetiny? Protože pak jste začali dominovat, začali jste dávat branky a nakonec jste ten zápas dovedli do vítězného konce. No, je to celkem jednoduchý, začali jsme vyhrávat souboje, tím pádem jsme byli víc na míčku, hráli jsme rychlejc a první formace hrála dobře i v té první třetině, potom se přidalo těch 5 lidí, kteří hráli za nima, dali jsme nějaký góly a pak jsme to nějak dohráli. Petr Majer dneska hat-trick, přidal další body do své sbírky, tomu se letos poměrně daří. Co říkáš na jeho výkony dneska i v celé sezóně? Tak my víme, co v něm máme, je to skvělý hráč, prostě ještě juniorského věku, a v té koncovce a vůbec v té práci s míčkem je výborný a myslím si, že má před sebou velkou budoucnost. Tak jo, děkuju za rozhovor a hodně štěstí do dalších zápasů. Taky děkuju.